Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to video na Kobru 11. Na Kobru 11 jsem chtěl natočit video už dávno, chtěl jsem udělat i videa, kde bych si o tom s váma popovídal, o tomhle seriálu celkově probral jeho historii a tak dále a tak dále. Každopádně dneska jsem chtěl natočit video hlavně z toho důvodu, že nás čekají nové tři filmy z Kobry 11, takže si o tom dneska popovídáme. Takže za prvý bych chtěl všem říct, že Cobra 11 nekončí. Já vím, že minulý rok se všude psalo, že Cobra 11 končí a prostě spousta dalších takových informací. Každopádně Cobra 11 nekončí. Byla prostě jenom taková delší pauza. A pokud neznáte ten příběh v tom seriálu, tak vám to tady teďka řeknu, takže budu říkat spoilery. Takže na konci 25. série podle českého číslování vlastně Simir Gerchán skončil ve vězení. No a v těchto nových filmech právě se Simir Gerchán dostane z vězení a bude opět u dálniční policie. Takže za to jsem mega rád, že se Simir opět vrátil. Každopádně v tomto videu bych rád probral tady ty nové věci z Cobra 11. Nebudeme se tady dneska zaobírat staršíma informacemi nebo staršíma sériema. A probereme tady teďka hlavně ty nový díly z Wiki, což je Sýmírová nová parťačka a v tomto videu se zaměříme hlavně na tohle. Takže s touto novou Simírovou parťačkou bylo dosud natočeno 14 epizod, 14 průměrně 45 minutových epizod klasických. No a ta poslední 14. epizoda vlastně skončila tím, že Simir se přiznal, k zločinu, který spáchal a šel do vězení. Tudíž Vicky tam začala pracovat s Maxem, což byl tam další policista, který mezi tím pracoval s Danou, ale potom, jak šel si mír do vězení, tak šel pracovat s Vicky. Vicky se jmenuje jinak Viktoria Reisingerová, Herečka, která jí hraje, se jmenuje Pia Štucensteinová a je o 23 let mladší než Erdogan Atalay, což je herec, který hraje Simíra Gerchána. To jen tak pro zajímavost. Pia Štucensteinová vlastně do seriálu nastoupila někdy koncem roku 2019 a potom v roce 2020 jsme mohli vidět nové díly právě s novou Simírovou parťačkou. Jak odešel Pau, tak ten vlastně odešel kvůli tomu, že jeho otec byl nemocný a on s ním chtěl cestovat na Nový Zéland, prostě objevovat svět. Takže z toho důvodu se rozhodnul, že odejde od dálniční policie, tudíž Simír Gerchán byl opět sám a vlastně Simir Gerchán byl mezi tím 10 měsíců v Turecku tam právě řešil něco velmi podstatného, což se pak odvíjelo v těch následujících dílech a vlastně po 10 měsících se vrátil k rániční policii ale tam byl už úplně jiný tým, včetně nového šéfa který se jmenuje Roman Kramer. no a Simir to tam už moc jako nepoznával bylo prostě úplně všechno jinak než byl zvyklý a právě byla mu přiřazena tato parťačka Vicky Reisingerová, takže Simir s ní pak začal pracovat. No a právě jak jsem říkal, tak Simir s Vicky měl celkem zatím 14 dílů klasických a teďka se právě čeká na ty nové tři filmy. První film, já to teda neumím přečíst, protože je to německy, ale podle překladu by to mohlo být nesměřitelný ten první film, druhý film by se mohl jmenovat Bezmocný a třetí film by se mohl jmenovat Bez ochrany. Je to zatím jenom předběžný překlad, takže se to potom může určitě, nebo pravděpodobně se to může někde lišit. Datum premiéry toho prvního filmu je stanoven na 20. října 2022, Potom datum premiéry druhého filmu je stanovený na 27. října a datum premiéry třetího filmu je stanoven na 3. listopadu 2022. Takže na tohle se mega, ale mega moc těším. Další otázkou je, jestli nebo kdy respektive to bude mít český dubbing. Já si myslím, že v den premiéry to dubbing mít určitě nebude, takže si pravděpodobně na ten dubbing budeme muset nějakou dobu počkat, ale i tak nevadí, já si rád počkám. Bez dubbingu to sledovat nechci, nebo maximálně, jak jsem říkal, jenom trailer nějaký, trailery si pouštím rád, i bez dubbingu určitě, nebo ty s dubbingem nejsou nikdy, ale samotný ten film, ty filmy si počkám, až bude dubbing. Takže jsem mega moc rád, že není pravda to, jak všude minulý rok psali, že Cobra 11 končí a že prostě Cobra 11 stále pokračuje. Před nějakým časem jsem se díval na v českém znění, jak to uvádí Richard Wagner, a právě tam měl pozvaného Bohdana Tumu a on mu říkal, že kobrénáct skončila. Což mě mrzelo, protože pravděpodobně Richard nevěděl, že kobrénáct neskončila. Takže doufám, že potom někdo řekne Bohdanovi, že kobrénáct opět bude a že Simíra Gerchána si opět nadabuje. Snad doufám on. Takže byl bych rád, kdyby potom někdo co nejdříve Bohdanovi Tumovi řekl, že. Kobra 11 neskončí a že Kobra 11 stále pokračuje, aby věděl, že si Simíra Gerchana nadabuje minimálně v těle třech filmech, které určitě budou. A já osobně doufám, že tyto tři filmy nebudou poslední. Doufám, že po těchto filmech budou i další, ať už filmy nebo díly prostě obyčejný, ale doufám, že Kobra 11 bude stále pokračovat. Takže to by bylo pro toto video asi všechno. Pokud vyjdou nějaké trailery na tyto filmy, tak bych na ně rozhodně chtěl natočit rozbor, a v tom rozboru si určitě řekneme nebo budeme proskoumávat, jaký by tam mohl být příběh. Ale, jak jsem říkal, na, ten, na ty finální filmy si počkám, až budou dostupné i s českým dubbingem. Tak jo, tak pokud se vám toto video líbilo, budu strašně moc rád, když dáte like a odběr. Určitě mi napište, pokud chcete další videa na téma o Kobře 11, protože já o tomto seriálu a ještě o seriálu Komisař Rex. Vím, troufám si říct, skoro všechno, protože jsou to moje dva nejoblíbenější seriály, tak si s váma o nich rád popovídám. Takže mi určitě napište, pokud chcete znát nějaké informace, nebo pokud něco nevíte z Cobra 11, nebo jste sledovali třeba jen ze začátku a potom ty novější díly už ne a chtěli byste seznámit s tím příběhem, nebo říct nějaké informace co se stalo s určitýma postavami a tak dále, tak určitě napište do komentářů a buď vám odpovím v komentářích, a nebo, bych, nebo pokud tam bude víc dotazů, tak bych mohl natočit i další video, kde bych mohl odpovídat na otázky ohledně seriálu Kobra 11 nebo Komisař Rex. Po případě někdy v budoucnu nebo časem natočím e, i video o Kobře 11 jako celek, kde bychom vzali jak historii, tak jak šel čas s Kobrou 11 a popovídali bychom si o tom celkově. Tak jo, tak pokud se vám toto video líbilo, budu strašně moc rád, když dáte like a odběr a já se na vás budu těšit zase příště. Tak jo, mějte se hezky, loučím se s váma a u dalších videí zase ahoj.